Shakespeareova hra se Noci svatojánské patří k nejoblíbenějším komediím světové literatury. Návštěvníci Národního divadla Moravskoslezského teď mají skvělou příležitost zhlédnout ho v podání zdejšího baletního souboru. Premiéra je v sobotu a potom máme vlastně další tři reprízy v květnu. To znamená 11., 19. května a 31. května. A pak hrajeme to až příští sezónu. V příští sezóně máme vlastně 10 představení na repertoáru. Zájemci o vstupenky by si měli pospíšit, protože první dvě představení jsou skoro vyprodaná. Návštěvníci jsou jistě zvědaví i na to, jak se tanečníkům podaří zvládnout děj beze slov. This is complicated story from Shakespeare. We know this is not just like Romeo and Juliet or Othello, with three or four people. This is a lot of people and a lot of story about love, of course, and very difficult. Yeah, but I think it's possible. Could not translate Shakespeare to the movement. It's more the impression from his stories and his book and what his words, the impression what we try to make in movements. Je to o to těžší, samozřejmě náročnější, ale zajímavé, je to zajímavá zkušenost, protože většinou v baletech my používáme pantomimu, ale více tancujeme. A tady právě třeba tady se hodně pracuje s hereckými projevy a s pantomimou, takže ono to je taková jakoby dobrá nová zkušenost, že člověk se naučí víc komunikovat s těma divákama a sám ze sebou, že se jakoby naučí sám hrát, protože jako hrát umíme jako takhle, ale víc používat mimiku a všechno, jo. Takže je to strašně fajn zkušenost a doufám, že to ti diváci pochopí z toho.